1. září loňského roku byl při zvláštní škole zřízen přípravný ročník pro děti ze sociokulturně znevýhodněných rodin, z nichž pochází více než polovina z celkového počtu dětí této školy. Jedná se o ověřovací program, který probíhá i v dalších zvláštních školách. Až tyto děti nastoupí do prvních tříd, bude možno zhodnotit výsledky tohoto experimentu. Docházka do přípravného ročníku je dobrovolná, ale dětem se velice líbí a rozhodně jim prospěje. Kralupskou skupinku dětí přípravného ročníku vede paní učitelka Patřičná, kterou jsme požádali o zodpovězení několika otázek. Paní Patřičná, proč jste se rozhodla vykonávat tuto práci? Tak je to asi tak krok. Měla jsem takový sen, ten sen byl úplně živý. Vypadalo to, jako by vlastně už ten přípravný ročník existoval. A když se mi to tak živě zdálo, tak jsem si řekla, že asi bych ten přípravný ročník, který měla tady v Kralupech, založit. Nejprve jsem šla za panem starostou na město a ptala jsem se, jestli by to vůbec bylo možné. Tak řekl, že snad prostory by se našly. A potom jsem telefonicky se dohodla s panem Kašákem a ten byl taky pro. A později jsem se s romským poradcem, který sídlí na Mělníku, pan Oračko, jsme se také domluvili a taky byl pro. A vlastně romská iniciativa, ten přípravný ročník, vlastně jakoby taky propagovala. A na Mělníku tento rok taky vznikl přípravný ročník. A já jsem vlastně netušila, když se mi ten sen zdál, že vlastně ty přípravné ročníky se opravdu rozjedou. A asi se mi to stalo takovým osudem. Tak jsem potom jsem se vlastně rozjela za romskými rodinami, které měly děti v předškolním věku. A s těmi maminkami jsem nezávazně pohovořila. A většina maminek byla teda pro. A tak jsem jim vysvětlila, že jejich děti vlastně by nemusely, jako většina jejich dětí chodí do zvláštní školy, takže jejich děti, kdyby byly připravené, tak by potom mohly chodit také do normální školy.